Dyně? Čemu krocan křídla má? Tak, vzduch je čistý, už můžeš vylézt. Fuj, tady vzadu je to hnus. Ale na druhé straně to máš zadarmo a společně se platíme ten můj lístek. Hele, mohla jsem vlézt do kufru až před vjezdem a ne už doma, když si mě vyzvedával. Jo, kolikrát mi to ještě připomeneš, he? Tohle děláš často? Ale co, radši bych si užila večer. Jsem robot šťastný, jak se vám líbím. Dělám si legraci, mám to ve zvyku, pojď na sedej. Křídla má. Slyšeli jste píseň K čemu má krocan křídla od krále hluku. A nyní nový hit Zanzibaru, Co to dělá? A pust to víc, tohle miluju. Celkem ujde, pro mě je tak osmá nejoblíbenější o reverzním inženýrství. Taky chci být popovou star. A to určitě, a já chci ovládnout svět. No, proč ne? Jak bych to asi udělal? Místo, abys chtěl hned celý svět? A začni v malým, s naším státem. Hele, film začíná. Musíš zapnout tyhle reprobedny. Ne. Podívej, postavil jsem úžasný aparát, co umí vysílat filmový zvuk pětirozměrně a stereo. Jen ho zapnu do tady toho a je to. Jsem robot chytrý. Bang, bang, bing, bang. Můžeme se držet za ruce? Odvez mě domů. Fajn, vlez si do sadu.